si myslí, že mě dostane prvít. Tady takový, protože já jsem Hugo Král. Už to tady drobím. Tak se podívejte. Jo, mola, ty nula. Ty, jak se dostanu nahoru, sakra. To jsem nedomyslel. Tak. Teď to tady takhle nadrobím. Protože kde je kmín? To je moje. Kde je kmín? Tam je to Hugo Krále. Nebo Královo. Tak. Tady je můj nový obraz, který se jmenuje Ve tmě. A jestli jste viděli, že Homola nakresil taky takovej, sice přede mnou, tak mě kopíroval ještě předtím, než jsem ho nakresil já. Tohle je můj nový obraz. Ve tmě. Jsem Hugo Král. Vy. Nuly. Co to má znamenat tohoto? Co tady čteš? No, Jan Homola Art před vás Aldřich. Co vidíš tady? Ty blázne, počkej! Co tam dělá ten zmetek? Co tam dělá ten zmetek? Napiš to. On nám ukradl vitrínu, Jendo. Já ještě, že mám klíč. Aha. Protože to se musí sundat. Aha. Co je? To nejde? Ne. Máme nasypaný kmín v tom. Ne. Co tam je? To je jiný zámek. On vyměnil zámek. On skmínoval Homolkovou. No tak to je jasný. A ona vyměnila zámek. Aha, co s tím bude Počkej, dělat? Co je tam napsaný? Homolo, ty nekramotná pizdo, stejně mě jenom kopíruješ, ti ukážu, kdo je tady Bůh schl, Hugo Král. Počkej, ale to je jako parafráze, nebo co, jako na ten tvůj první obraz? Když tam je napsáno ve tmě, když to je udělané. No jo, počkej, to je úplně to samý? No. Chápeš to? No počkej, to mi jako nechceš říct, že to? Zmeťoušek, podívej, a podívej, jak to napsal ještě, gramaticky. No to vidím, no. Co tam je za číslo? 4-4-3. Počkej, on to podepsal normálně si, jak se podepisuješ ty. Jo, počkat, panáčku. Tak to je normálně, to je na soud. No tak to jo, teda. To něco smrdí. No to je ten kmín. A nebo von. Co si chceš dělat? Víš. Jo? Ty věřím, no. Dobře.